Společné uctívání, chvály Boha v písních i spontánních modlitbách. To vše zastřešuje slovo worship. Nechte se inspirovat chválami Martina Smise a Matta Redmana, kteří jsou celosvětově známými křesťanskými hudebníky. A to v záznamu koncertu, který oba hudebníci odehráli v rámci slovenského festivalu modliteb a chvál. Už ve čtvrtek, 10 minut popolední. Na Noé Plus.